Thank you.
Dobrý den, čápové. Dobrý den, diváci. Tak, rok se s rokem sešel a my budeme zase kroužkovat. Tak. Jak si seřadíme. Jeď, krásně. Tebe nezačáhnu. Tak. Nějaký hadr. Vlastně nepotřebujete. Tak, Bohdan mě tady vystavil nějakou bariéru. A naštěstí to bylo jenom z klacků, takže se to dalo překonat. Ale já mu za to děkuju, aspoň ten výstup nebyl tak jednoduchý. Tak, a protože vás je pět, tak tady mám tahák na to, jak se vlastně budete jmenovat. Takže. Tak. No, tohle růstý pér krásně se pozná, jak je který mládě starý. A budeme začínat CC 055. CC 055, největší mládě, a jmenuje se Herkules. Tak, pak máme 56. Ty jo, teď abych to dal správně po pořádku. Tak. Na to mládě. To se bude jmenovat Perseus. Tak, 57. se jmenuje Atlas. Padesát osmička bude Afrodita. Ta se mě před chvíli vykadila na hlavu, jo, když jsem přicházel. Opravdu letos ta domobrana je udělaná dobře. Osmička. Tak. Tak. A nejmenší. Číslo 59. Se budeme jmenovat Artemis. Jo, ty poslední dvě, to jsou holčičky. Sice to nepoznáme, ale budeme jim tak říkat. Tak. Tak, ještě jsem slíbil, že s tím
kameru. Tak. Tak čápy, já vám přeju, ať se vám v životě daří. A vám přeju taky hezký večer.